Technologie používané při práci v kuchyni jsou už dávno vyráběné tak, aby minimalizovaly hluk. Co ale se zásuvkami, jejichž dna jsou z dřevotřísky a mají hladký klouzavý povrch? Uložené předměty, jako třeba hrnce, v nich potom jezdí, rachotí a veškerá snaha ostatních technologií je ztracená. Odpovědí jsou nesmekové podložky. Nesmekové podložky dodáváme v několika barvách. Šedou nebo stříbrnou, černou nebo antracitovou a bílou s různými strukturami povrchů. Od těch jemných až po nejhrubší. Ten úplně nejhrubší dokáže zadržet 3 litry vody na metr čtvereční a tak se skvěle hodí do skříněk pod dřezem. Aby se s nimi co nejsnáze pracovalo, dodáváme je v několika rozměrech. Připravené do standardizovaných korpusů šíře 60, 80 nebo 90 cm nebo v návinech 2,1 nebo 20 metrů délky. Připravené jsou pro hloubku zásuvky 500 nebo 650 mm. Protože nesmekové podložky jsou gumové, je velice jednoduché je připravit pro jakýkoliv rozměr nebo tvar zásuvky.